Ahojte lidi, vítám vás u mého videa. Já jsem Pyroman a dneska si natočíme, co budu mít na Silvestra, neboli to, co mám. Takže hned tu máme od Pyroka Boombox, prostě 16-ranový kompakt, potom i něco většího Pygas, který má 81 ran, za 6 stovek, prostě proč ne, že? Potom tu mám řečeno, půjdeme odtuď. Odtuď, když se kouknete, tak tu mám nějaké Viperky, potom nějakou starou petardu, Pirate Bomb, potom všelijaké petardy se zábleskem a s barvama. Potom tu máme nějaké malé petardy, provázky, potom taky koberečky. Potom tu máme 2 Megatrony, nějaké Titan jedničky, anebo taky 3 gramovky Megatresk. Nevím, či to vidíte. Jedna má 3 gramů, sehnal jsem to za 60 korun, jedno balení, velice levné. Je to pravé, prostě tak, no. Nějaké magnumky dvakrát, potom tu mám jedny petardy od Pyro SR, originál. A když se to na to podíváte, tak tu mám 3x Black Deadky, celé balení. Tam mám ještě potom jedny, jen či tady vidět. Asi tak. Potom tu máme všelijaké fontánky. Všechny stály 50 korun. Takže dobré, docela dobré ceny. A zatím, když si to dáme pryč, všechny ty fontánky, tak tam máme samé pirátky, škrtací i ze šňůru zapalovací. No. Všechno si to vrátíme. A tu nemám bordel a koukneme se dolů. Rovnou začínáme od toho pravého. Mám tu samé bulldogy, jestli se na to podíváte. Tu jsou Angry, Crazy a Wild bulldogy. Angry jsou někde tam dole. Potom tu máme Bad bulldogy. A tu je mix Skiller a Powerful. Nevím, či to jde vidět, ale tak. Mají 2 gramy, jsou to mega dobré petardy. A vedle nich jsou Doom Boom petardy. Takže tu jsou Doom Boom originál, normální, 0,2 gramů. Proč to nemít, že? Potom Doom Boom i Big F2 Silver. Koupil jsem si to, vypadá to dobře. Potom tu mám i nějaké mikro a nano. Vedle toho jsou potom Doom Boom Middleky a ještě nějaké 2G plus, myslím, nebo jak se to jmenuje. 1 gram, ale nevím. Svítí to růžové. Už to mám docela dlouho. Potom vedle toho tu mám samé mini Doom Boom. Mám to tu fakt dost, dobře. A ty mini Doom Boomky jsou strašně dobré prostě. Na to, že mají v sobě málo gramů, tak střílí jak je 1 gramová petarda nebo i víc. Nad tím jsou pár silverek, které jsem našel. A potom vedle toho můžeme vidět Doom Boom 120 škrtací, protože ze zápalnicí se jdou špatně sehnat. A za ním jsou Doom Boom F3. Jsou to docela dobré petardy, proč je nemít. Když se přemístíme dolů, tak tu máme Firefox Compact. Jsem ho dostal, tak bych si vybral možná něco lepšího, ale prostě chápete. Když to je dárek, tak to je dárek. Potom tu je Mamba. Něco z obchodu. No. Vedle toho máme 2x koberečky. Jedno balení stalo 30 korun, tak proč bych to nebral, že? Pro mě je to dost levné. Potom tu máme všelijaké fontánky. Mám jich to jakože vážně dost. Počkejte. Tak tu jsou tu všechny fontánky.
Je jich tu dohromady 7. Byly za 80 korun 4 kusy, myslím. Tak jsem si to zebral, protože jsou docela dobré. Tak jdeme dál. Potom tu mám La Bomby. Už jsem je dlouho neměl. Pamatuju si, jak jsem je měl poprvé a byly jakože fakt dobré. Ale toto jsou asi ty menší, no. Prostě jsem si je vzal. Potom tu mám starou klasiku Kalašnikov. Koberečky mega dobré. Za 40 korun, nevím, či to je lehné nebo drahé. Ale vzal jsem, protože už jsem je dlouho neměl. Potom tu mám nějaké fontanky do ruky. Taky jsem je dostal. Jednu barvu už jsem zapalil. A teď mi tu zbývá ještě tyto 4. A tu pod tím máme dvakrát tyto fontánky Santori. Staly 130 korun, myslím. 90 mají minutu a půl efektu, doba je mega dobrá. Prostě je to mega dobré, 6 efektů. Proč ne? A tu vzadu máme dvakrát tyto, jak tomu mluvíte, prostě nějaké prostě římské svíce, ale tyto jsou takové jinčí, protože vlastně oni střídí ohňostroj a nejenom nějaký efekt. Prostě střelí boom a udělají nějaký efekt. Ne, tyto to jsou na obrázku, což je jakože blbé. Bylo by to lepší, ale no co. Mám toho tu 2 balení, už jsem střelil 2 a to je asi všecko, co mám. Potom tu mám ještě nějaké zapalovače. Mám tu nějaké zapalovače a to bude asi všechno. Toto je celá moje sbírka. Odhadoval bych to na tak 4000 až 5000 korun. Bo už tam mám i něco dlouho, takže asi tak, no. Tak čus lidi a vítejte u další. A rozhodně se těšte na další videa.